dámy a pánové, jsem tady s Arturem. Čau. A máme mikrofony. Koupili jsme je za levno a v dnešním videu budeme hrát co? Call to shot. A tak jdem na to. Takže dáme si Rošambo do koluje první. Rošambo! Za koluju první, ale koluju Arturovi nevím. Tak jdem si kouknout tomu koluju. Koluju Arturovi skočit tamto. Dobrý, tak jdem na to. Ještě jsem to dneska nedělal, takže nevím. Dal to. To na easy. Tu easy. Koluju, ty mě něco. Koluju. Tak si tady ten rožek grindeme. OK, tak já to jdu. A jdem. Jde Artur. Ne, sakra, ale jdem na to, doufám, že mě jde dobře slyšet. A jdem na to. Takže yes a koluju Arturovi tohle one kenkenem. Tohle. Takhle. Jo, Mám otázku. Přes roh? One fukenken. A ještě koukejte. Pro vás něco udělám, jo. Koukejte. Jdu takový triček, jo. Arture hlavně natáčej. Já. Skoro. A to nevadí. Jde na to Artur. Ještě se to tady uvidíme. Tady one fukenken. Neudělal. Doufám, že to dám. Minulé to nevyšlo. Jo, byl tam. Tak koluj další trik mi. Mám to? Jo. Tak jo, koluju ti. Tak ti kolnu tady vypadá na placku. Sem? Ne. Sem. OK, tak já jdu na to. Jdu na to lidi. Vypadá na placku, že? Jo, jen tak. A dal jsem to. A koluju Arturovi poslední trik a pak si jdem vrhnout na další spot, nebo k nám prostě na spot. A zadávám. Dobrý, zadávám tam to prostě skočit. Ukážu hned. Co? Já to ukážu. A udělá. A může na to jít. Jdeme na to. Jak normální. Jo, dal to. A my jdem na jiný spot. Ano. A nemusíš řvát do toho mikrofonu. Jak my jdem na další spot, na jiný, a tam to dohrajeme. A lidi, já nevím. No dobrý. Jsme do dalším spotu. Jo, a těšíme se na to. Je to. Yes. Tak jdem na to. Jo, víme. Jdem na to. Street. Koluj. Začínám kolovat. A koluju tam ve Feeble Grind. Jak nebudu říkat, kde jsme. A to! Natáčej mě, Arture! Easy. Putí, Feeble Grind tam. A ty přestaň. Jedeme na to. Říkám, nedá to. A má S-ko. No tady vidíte S. A zadávám ti vypa na fletu. OK, babe. Nejlíp, aby si jel dál a nic se nepokazilo. OK, a koukej. Jdu na to. Hrozně těžký. Easy. Kill. A koluju ti.
Sorry, tady náš kamarád je Stopni to. trošku muky. Stopni to! Takže já koluju Arturovi třeba skok nahoru, můžu to předvést. Tak jo. Takhle prostě. Hop, hop. Je to prostě lehký. A no dobré. Ondrej, Je to můžu lehký. si tam dát ještě ty krabice, aby jsem to měl těžší? OK. Tak. A Rychlá práce. uj. Jen tak, brácho. Nepohlo se to. Mám záda. Takže kouluj mi další trik. Kámo! Doufám, že to dáš. A to jedeš. Zastaví. Tak bárko z toho. OK. To je to bezďáka lidi. To jsem přišel jaký bezďák. Obličeje nemůžeme jít vidět. Jaký bezďák lidi. My mu dáme donate. Tak lidi, já mu dám donate. Sorry. A čau, bezďák. Na to. Kámo. Kámo. Bezďáku. Sorry lidi, já se hrozně třepu z toho, jak tady ten bezďák furt je a dělá tak blbý. Já jdu na to. Pojď, Ondrejs. Extrémní. Dobrý. Má Esko. Vidíte, co tady, no, Esko. A bezďáka jsme zbyli, on odešel. Aha, tak ne. Dobrý lidi. Já ti tady mám vidět obličej, pojď sám spíš. Sám. No, takže já ti koluju. Grindnu tohle prostě fíblem a one funkenka dolů. OK, zkusím si, protože můžu si dát jeden pokusový pokus na one foot a potom No prostě pokus je pokus. na to. No budeš mít pak už jenom jeden. Můžu si dát jenom jeden na one foot, protože já to ještě neskoušel. Kámo, to je mimo pravidla. Není. Je, takže jenom 2 pokusy máš. Pojď. Ale máš ještě jeden pokus, no. Už natáčím. Ej, bezďáků, co mají dát lidi? Slyšeli jste? Ne to sprostý slovo, ale máte dát like a odběr. A Artur jde na jeden pokus ještě. Nevadí, má C. Cčko, tady vidíte jenom C. Jupi, tak ne. No a dobrý, a koluj ty, Artura. Dobrý, Arture, koluj. Koluju ti zase Sakra. Feeble bar spin. Byl bár. A tak hej, Arture. Ja? To už ale nemůžeš, když si to koloval jednou. Ale ty jsi to nedal. No a? To už nemůžeš. Tak jsme měli vysvětlit pravidla. Co? Jsme měli vysvětlit pravidla. No to A je tak jedno. to je jasný, ne? No, není. Je, to ví každý, Artura. Nemusí, můžeš si říct to. Takže, dobrý, zadávej. Lidi. Zkusíme si tady bar spina nahoru, úplně nahoru, anebo aspoň takhle. OK, tak jdu na to. A nic, Nedotočil. tak já jdu na druhý pokus. Proč mi to nedá? Nedal. Má SC. SC a Artura.
ty mi zadáš takhle těžké věci, které jsem nikdy nedal. Že ty si dej z obrubníku prostě tady. No to co? No dobrý, dej mi to. A tak prostě tady si dáš to dolů prostě vypa. Vy tady jsem bar spin dal ještě před videem. No, ale jednou v životě. Tak jsem měl ještě trénovat, no. Tak ty jsi měl trénovat vypa. Ale já To nechci. není můj problém, takže dělej! To. To nedal. No, jde na to. Nedal to. Nedal to. Lidi, dal jsem to. Nedal! Co malé? Takže máš tu, máš tu, hráli jsme na srdce tu. A bez jáka už jde, ať už jde někam. Koukej. Takže děkuji, že jste dokoukali tohle videjko. Dejte určitě like a Odběr. no a děkujem Bezďákovi i a asi